Cobb TV. Watch your life make sense. Když čteš doopravdy skvělou knihu, dění tě pohlcuje. Za nějaký čas dokonce přestáváš vnímat, že čteš knihu. Prostě ji žiješ. Prostě ji cítíš. Stáváš se nejen hlavním hrdinou, ale všemi postavami ve všech děních. Tvé pocity pronikají do všeho a oživují to a ty prožíváš dramata a všechny konflikty. Obal nám prozradí, kdo napsal knihu, ale nikdy neřekne, kdo tuto knihu čte, proč by také měl. My se nikdy neptáme. Kniha Zohar je úplně jiná. Protože pokud se neptáte, kdo čte tuto knihu, nevíte, o čem čtete. O čem to ten člověk mluví, vždyť je jasné, že jsem to já, kdo čte tuto knihu. Ano. Ale co je to já? Vy jste tělo se svou vlastní náplní, které má vlastní pocity, vlastní myšlenky, vlastní přání. Jste jeden z miliard já a všichni bojujete za přežití, rozkoš a lásku. Máte rodinu, několik přátel, nějaké známé. To jsou v principu všechny svazky, které jste připraveni přijmout. A co se týče ostatních miliard, nemají žádný vztah k vašemu já, dokud vám nevyhrožují, neberou vám to, co potřebujete. Perfektní, obrovský, krásný svět, žij a nech žít. Moje je moje, tvoje je tvoje. Ale vzpomeňte si, co jsme se učili. Zohar není knihou. Nebo to není stejná věc jako ostatní věci. Ale také se vás týká. Zohar není napsán pro jednotlivého čtenáře, protože takový neexistuje. Za nesčetnými počty lidí, objektů a událostí, které pozorujeme ve světě, existují jen dvě věci. Neměnný tvůrčí zákon, zvaný Bore, stvořitel, síla dávání a druhá, jediné stvoření, stvořené tímto zákonem, které je obsaženo v celém vesmíru a všechno ostatní uvnitř sebe, nazývané Adam, přání dostávat nebo kolektivní duše. Doopravdy to nejsou dva objekty, ale dvě strany jedné a té samé síly. Adam znamená podobenství závislé na stupni spojení stvořitele a Adama. Nakolik jsou rozdílný nebo podobní, určuje, co cítíme, ať už jako okolní fyzické předměty, nebo jako náš osobní vnitřní život. Stvoření světa neskončilo příchodem stvoření. Dokonce nebyl ani začátek. Stvoření, které pozorujeme, vzniklo, aby stvoření dosáhlo nezávislosti. Dávající síla rozbila prvotní přání dostávat na miliard přání, kde každé v sobě obsahuje spící jiskru, která je stále spojená s ostatním. Existuje pouze jedno stvoření, ono je podobné hologramu, kde každé oddělené já obsahuje v sobě všechna ostatní já plus celek. Nezáleží na tom, jak vypadá zvenku. Jistvo je jedno stvoření a rozvíjí se jako celek. Tvé já nejsi jenom ty. Ono si jen myslí, že je to tak. Berete knihu Zohar, otevíráte ji během převratného momentu stvoření a ten, kdo čte tuto knihu, to je kolektivní duše s amnézí. Dobře, jestli je to tak, tak proč, když jsme čím dál víc spojení, tím je to horší? Cítím říct, proč se globalizace otočila ve světovou krizi a konflikty? Řeknu vám. Vytvořili jsme absolutně propojený svět a nemáme kam dál růst. Není kam dál běžet. Teď se musíme otočit zpět a žít v něm. A tento svět je nesprávný pro ty, kdo se z nás stali. Jsme spojeni zvenku, ale uvnitř se nesnášíme. A nevidíme žádnou budoucnost, protože si nedokážeme představit, jak budeme žít v propojeném světě. Protože vše, co jsme, je sebeláska. Protože i když mi řeknete, že nepřežiju, pokud se nebudu starat o ostatní, stejně nejsem schopen cokoliv udělat. To je dobrá zpráva. Nakonec jsme odhalili naši skutečnou podstatu, kdo doopravdy jsme. Je to negativní stránka toho všeho, ale aspoň ji můžeme vidět a začít s tím pracovat. A ještě jedna vrstva egoistické lásky, je to iluze. Můžeme se spojit nad ní, jestli to doopravdy chceme. Ovšem, nemůžeme to udělat sami, protože vy už nejste sami. Vzpomeňte si, jste doopravdy pouze hologram. Takže každý chce ocenit to, co ovlivňuje vás a všechny ostatní. Popravdě řečeno, ani jeden z mých pocitů a potřeb nepochází ze mě. Tohle je ten, kdo čte tuto knihu. Střep hologramu,
který se střetl se svou podstatou. Ten potřebuje knihu Zohar. Ten hledá směr. Ten zapíná video, ten zmáčkl play. To jste vy. Tak buďte tím, kým jste. Jediný způsob, jak to udělat, je ovlivnit hologram. Působíte na hologram, aby on působil na vás. Tak se vše začíná měnit a to nejlepší, co děláte, je nesoustředit se na své já. Klíč k tomu se nazývá miluj bližního svého jako sebe sama. Uvidíme se.